ještě pojede, tak udělá bordel. Kdo si myslí, že ta Volha ještě pojede, udělá bordel. Takže já jsem zvědavý. Jestli ta Volha ještě pojede, tak to pojede. Takže já poprosím všechny drivery, aby se vrátili zpátky na startovní roz, aby se srovnali. Otočky na Volhu a odstartujeme tuhle krásnou kulatou 10. ročníku. Ano, nekontroluji. Teď